láska, přátelství, to, čemu se říká úspěch, práce, činnost, to jsou všechno věci, které je možné označit za stěžení v životě. Ale ve skutečnosti by v plné účinnosti nemohly existovat, kdyby za tímhletím vším nebylo něco, co já považuji za opravdu stěžení. A to je dobré svědomí. V magický den a na magickém místě 24. prosince 1920 se ve Štramberku na kopci jménem Kotouč narodil cestovatel a publicista Jiří Hanzelka. Poprvé cestoval, když mu byly 3 roky, protože rodina se přestěhovala do blízké Kopřivnice. Číst a psát se ale malý Jiřík učil v Bratislavě. Z Kopřivnické Tatry sem otce Jiřího i s autem povolal ministr Hodža. Ale nakonec se Hanzelkovi usadili v Praze. A právě tam, na schodech Vysoké školy obchodní, došlo v roce 1938 k onomu setkání. Na kamenném schodišti se setkali 2 čerství vysokoškolští studenti, Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund. A když jim alespoň trochu oschly inženýrské diplomy? Začali uskutečňovat své sny a plány. Kopřivnice 1946, kancelář generálního ředitele automobilky Tatra, inženýra Růžičky. No, tak ještě jednou, mládenci. Chcete jet naším vozem na cestu kolem světa? Tatrou 87. To je ministerské auto, pane Hanzelko. Pochopitelně, je to váš nejdokonalejší vůz. Máte pravdu, pane Zikmunde. Budeme propagovat Tatru a uzavírat kontrakty na prodej. No, pojedeme do Afriky, do Jižní Ameriky. Zkrátka, projedeme všech 5 světadíl. Vaším autem. Není tohle skvělá reklama? Dobrá, pánové. Ministerská osmička je vaše. Pověření dostanete tak. Pane řediteli! To je správné rozhodnutí. Nesklameme vás. Pane řediteli, prosím. A děkuji. Tak pánové, na vaše cesty. Na Tatru. Na Tatru, ano. To se vydali na takovou cestu obyčejnou Tatrovkou? Nebyla tak docela obyčejná, ale nějaké úpravy samozřejmě potřebovala. Na zadních sedadlech měli obrovský kožený kufr, který vážil 130 kilo. A vezli sebou 2 psací stroje. Když jsme v Tatře uvažovali o úpravách toho vozu pro cestovní účely, tak jsme si vymysleli před sedadlem spolujezdce nosník na psací stroj. S tím, že za jízdy budeme psát o tom, co vidíme, jeden i druhý. Samozřejmě nikdy k tomu nedošlo, to bylo nereálné. Ale takhle naivně jsme začínali. Taky studovali. Velmi slušně se domluvili 5-6 jazyky. Během příprav každý den hovořili jiným jazykem. Klasickou arabštinou, syrským dialektem, holandštinou. A o zemích, které se chystali navštívit, zjišťovali, co se dalo. Přestože jsme se rozhodli, že si budeme veškeré náklady krýt z toho, co si vyděláme na cestách, tak do počátku my jsme nebyli bohatí kluci. Do počátku jsme něco potřebovali. A to byl důvod, proč nás nakonec osud strkal z úřadu do úřadu. Vždycky se sešla nějaká konference, nějaká porada moudrých mužů, kteří se v podstatě postavili proti tomu projektu. A hlavní argument byl, jak si troufáme jít do Afriky, když jsme tam nikdy nebyli. Přesně 22. dubna 1947 Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund, obchodní zástupci firmy Tatra, vyrážejí směr Afrika. Mimochodem, z první cesty slavné dvojice odvysílal tehdejší Československý rozhlas celkem 700 reportáží.
když jsme připravovali cestu, tak to měla být taková rozumně rychlá cesta 5 světadíly. V jednom tahu měla trvat 3,5 roku. A my jsme se v důsledku řady okolností, vítaných i nevítaných, za ty 3,5 roku dostali do Mexika. Na jaře roku 1947 se zrodila nesmrtelná značka H plus Z. Den první, 22. dubna 1947, Praha. Na chodníku v Římské ulici do 2 v noci ukládáme zavazadla do Tatry. Před autoklubem v Opletalově ulici čekají generální ředitel Tatry, inženýr Růžička s náměstkem Svobodou, skupina přátel, několik novinářů, fotografů a filmařů. Dostali jsme maskota pro štěstí, figurku svatého Krištofa. 10:15, start. Snažíme se nedat najevo dojetí. Z marocké Casablanky jeli severní Afrikou do Egypta. Jako první projeli celou Núbijskou pouští do Súdánu a dále východní Afrikou až do Kapského města. Den 190. 28. října 1947. Wadi Halfa. Povolení k cestě Núbijskou pouští. Podepsali jsme revers, že jedeme na vlastní nebezpečí. Den 191. 29. října 1947. Poušť 43 stupňů Celsia. Motor 105 stupňů Celsia. Orientace, hledáme stopy. Fata Morgana, kuželovité domky. Vypadají jako plachetnice na Nilu. Den 193. 31. října 1947. Poušť. Kamenitý, velmi nerovný terén. Stopy řídnou a mizí. Uvízli jsme. Pak měkký písek, ztrácíme stopu. Hrozný terén, skály. Ze zbytku vody ve vaku vaříme čaj. Znovu vězíme v písku. No a když v Praze řádil vítězný únor a Gottwald promlouval k zaplněnému náměstí, Hanzelka a Zikmund v pralese Ituri zrovna fotografovali pygmeje. To jsme byli v Ugandě, ty zprávy samozřejmě v místním tisku byly velice jednoznačné, velice kritické, tak jsme napsali tomu, komu jsme skutečně věřili. A to byl na městě generálního ředitele Tatry František Svoboda. Ten nám napsal dlouhý dopis, kde nám podrobně vysvětlil, že se stalo něco podstatného. Když přijedete, poznáte, ale pokračujte v cestě. Den 411. 5. června 1948. Oficiální příjezd do Kapského města. Uvítání před radnicí. V 11:05 formální zakončení Afriky. Novináři, snímky, interview. Po umytí a vyčištění vozu odeslán telegram o zakončení afrického úseku. Den 431. 25. června 1948. Bosevin. Celní odbavení. Nalodění Tatry a zavazadel. V 16 hodin se s námi přišli rozloučit přátelé. Přinesli balíčky a stoh československých novin. V 16:35 odplouváme vstříc dalšímu světadílu. Čeká nás pouť obráceným směrem. Přes rovník na severní polokouli. Projeli 27 zeměmi a najeli celkem 37 270 kilometrů. Odeslali stovky reportáží do různých médií, vytvořili 2 celovečerní filmy a napsali slavnou trilogii Afrika snů a skutečností. První cesta H plus Z skončila ale v Mexiku. Do Spojených států víza už nedostali.
Byli byste sloni, kdybyste se do toho úmorového Československa vrátili. To byl jeden ze vzkazů, které Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund dostali v roce 1950. V době, kdy se jejich první cesta chýlila ke konci. Že se Československo změnilo, cítili i za hranicemi. Velvyslanecké posty obsadili lidé konformní k novému režimu a dva Čechoslováci, potulující se světem bez dozoru, se jim moc nezdáli. Otázka emigrace byla samozřejmě aktuální. Já si vzpomínám, že jsme s Mirkem po návratu Orlovců Lebek v Ekvadoru prochodili na takovém pralesním přírodním letišti celou noc. A tuhle otázku, tohle dilema jsme probírali velice důkladně. A nakonec jsme se rozhodli, že když budeme chtít něco udělat užitečného pro nápravu věcí u nás doma, že to můžeme dělat ve svém postavení a s tím, co máme za sebou, líp doma než venku. A vrátili jsme se domů. V 50. letech se Jiří Hanzelka oženil, narodila se mu dcera a syn a ve Zlíně postavil rozlehlý dům. Bylo v něm místo i pro varhany, na které Jiří Hanzelka od mládí hrával. Ale dům mu k srdci nepřirostl. Navíc se ale kvůli vile stal terčem anonymních dopisů. Závisti se v novém Československu dařilo. Když anonymové začali útočit i na jeho ženu Hanu, kapituloval a koncem 50. let se odstěhoval do Prahy. V té době ještě hodně publikovali, ale zpočátku to nešlo úplně hladce. Pánové, vaše kniha o Africe je opravdu skvělá. Díky, snažili jsme se, pane šéfredaktore. Jen tady ta fotografie. Něco jí chybí? Spíš přebývá, že ano. Socialistická žena přece... To není socialistická žena, paní redaktorko, to je žena z kmene. Ale to je přece jedno. Je to žena. Jestli dobře rozumím, vám vadí, že nemá podprsenku. No, tak... Takhle bych to... I když vlastně... Zkrátka, se to musí ořezat a hotovo. A soudruzi, proč vůbec nepíšete o mírovém hnutí v Maroku? Myslím, že odjet znovu na cesty bylo možná nejlepším řešením. Jenomže to bylo ještě těžší než poprvé. Úřady byly nevstřícné a jako občané socialistického státu začali mít potíže s vízy do mnoha zemí. Navíc skvělá Tatra 87 se přestala vyrábět, takže k cestě Asii a Oceánii připravovali dvě Tatry 805. Dokud byli bezdětní, zvažovali Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund, že pojedou i s manželkami. Jenomže pak přišly děti a bylo jasné, že takový plán je neuskutečnitelný. Přesně po 12 letech od začátku první cesty, tedy 22. dubna 1959, vyrazili Hanzelka a Zikmund znovu do světa. Novinkou bylo, že se výprava rozrostla o lékaře a mechanika, ale stejně jako poprvé psali, filmovali, fotili, vydávali knihy. Byli pryč 5,5 roku. Ten největší hřích, kterého jsme se asi v životě dopustili, byl hřích proti rodinám. Když třeba jsem se vracel z Indie na krátkou přestávku a chtěl jsem dokončit práci na širokou úhlem barevné firmu o Kašmíru, střih a komentář, tak mě na letišti vítala dcera, kytičku v ruce a říkala ahoj strejdo. Jsou to dvě slova, ale kdybych žil 200 let, tak je nezapomenu. A nebyla to jediná daň, kterou musel Jiří Hanzelka zaplatit. Paní Hana onemocněla s houbným nádorem.
nechci říct, že jsme byli neomylní, ale myslím si to do dneška, že pokud člověk píše cokoliv, co ovlivní jiné, že to má dělat s naprosto jasným, čistým svědomím a s nejlepší vůli dopustit se co nejméně omylu. Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund jsou autory řady cestopisných knih. Vycházeli jedna za druhou tak rychle, jak rychle stačili zpracovávat své poznámky a fotografické materiály. V roce 1960 na Cejloně Hanzelka a Zikmund četli materiály 12. sjezdu KSČ a oznámili, že nastupující reformní trend budou podporovat. Nakonec dokonce vyšli vstříc silnému tlaku a v roce 1962 v Tokiu na ambasádě si podali přihlášku do strany. Jejich přijetí či nepřijetí se později řešilo na půdě Akademie věd, která jejich cesty zaštiťovala a kam byli pozváni na zasedání stranické skupiny. Takže proč pak tak pozdě, soudruzi? Proč až teď? To můžeme vysvětlit. Protože máme dojem, že se po 12. sjezdu přece jen něco začne měnit. A že má smysl tomu napomáhat. Nicméně, pokud se mýlíme, ve straně bychom zůstat nemohli. Stalinský trend podporovat nebudeme. Prosím, uvědomte si, že členství ve straně je věc bezpodmínečná. Věc soudružské kázně a disciplinované podpory politiky strany. Víte co? Tak to nechejme být. Bez strany jsme se zatím obešli. Tak se bez ní klidně obejdeme i nadále. Přijali je. I proto se později mohlo o Hanzelkovi uvažovat jako o možném nástupci Antonína Novotného. V 68. roce samozřejmě jsme byli oba dva v tomhletom dost aktivní, přestože jsme měli spoustu své vlastní práce. Pracovali jsme na knížkách, pořád jsme ještě psali reportáže z Asie. Takže se nedá říct, že ta naše účast by byla, pokud jde o frekvenci, že by byla hojná. Například já jsem napsal všeho všudy dva články do Mladé fronty. Mladá fronta, 9. června 1968. Tento stát přece není odkázán na pár desítek lidí. Má jich 14 milionů. Má si odkud vybírat. Už neunese lidi, kteří zapomněli, že politik bez koncepce je jenom politikář. A že politik s koncepcí má právo rozhodovat jenom tak dlouho, dokud je schopen svou koncepci obhájit logickými argumenty a ničím jiným. V roce 1969 po okupaci Československa byli Hanzelka a Zikmund ze strany vyloučeni a začala cílená snaha o vymazání H+Z z povědomí Čechoslováků. Nakladatelství Svoboda zrušilo smlouvu na titul Ceylon, ráj bez andělů. Posledním titulem, který mohl vyjít, byla kniha Světadíl pod Himalájem. Jiří Hanzelka se ocitl na seznamu 12 lidí, kteří měli být po vpádu vojsk zlikvidováni. Dveře byly všude zavřené, telefony nikdo nebral, nikdo se s ním nechtěl sejít. A 13 let si jej pak nikdo netroufl zaměstnat. 35krát se Jiří Hanzelka ucházel o práci, než se konečně našel statečný člověk a získal místo sadaře. V seminářské zahradě se staral o téměř 3000 stromů. Po 4 letech ale onemocněl chorobou páteře a tehdy začal uvažovat o stěhování do sedla u Jindřichova Hradce. V roce 1983 se tam se svou tehdejší partnerkou, herečkou Julií Charvátovou, skutečně odstěhoval. Pozor, a
my jsme se 68. roku riadně spálili, riadně poučili, aby jsme ještě raz trpeli kontraband zo západu sem pašovaný alebo z reakčních skupin doma vytváraný. Uprostřed socialistického Československa se v prosinci 1976 sešla skupina lidí, kteří již nechtěli mlčet. Výsledkem prosincových schůzek se stalo prohlášení Charty 77, které hrstka intelektuálů vydala 1. ledna 1977. Ještě před vydáním text podepsalo 242 lidí, včetně Jiřího Hanzelky. Tímto aktem se definitivně stal osobou režimu nepřátelskou. Protože Jiří Hanzelka absolvoval hned poté naplánovanou operaci šedého zákalu, scházeli se signatáři v nehlídaném nemocničním pokoji. S tichým souhlasem primářky oddělení a do té doby, než na to přišel ředitel nemocnice. Když už národ přestane brát, dokud nenávidí, tak je to aspoň nějaká síla. A když už nemá co nenávidět a jenom se tomu chechtá, tak to je konec, pak může přijít impuls jakýkoliv. Milí spoluobčané, 40 let jste v tento den slyšeli z úst mých předchůdců v různých obměnách totéž. Jak naše země vzkvétá, kolik dalších milionů tun oceli jsme vyrobili, jak jsme všichni šťastní, jak věříme své vládě a jaké krásné perspektivy se před námi otevírají. Naše země nevzkvétá. 20 let. V historii malé středoevropské země je to krátký čas, ale Jiří Hanzelka se do veřejného života vrací téměř v 70 letech. Stranou stát nechce, a tak se téměř okamžitě stává poradcem vlády. Konečně může vyjít cestopis Ceylon, ráj bez andělů, který se dosud ke čtenářům dostal jen díky samizdatové edici Petlice. Hanzelka a Zikmund se vracejí tam, odkud byli vyhnáni. Z domova. V letohradské zámecké síni převzali Jiří Hanzelka společně s Miroslavem Zikmundem cenu Egona Erwina Kische. 4 roky po svém objevení byla planetka číslo 10173 pojmenována podle slavné cestovatelské dvojice Hanzelka Zikmund. Zlín. Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund darovali městu svou práci a své vzpomínky. Uloženy budou v archivu, který ponese jejich jméno. Na knihkupeckých pultech se objevila kniha O toleranci. Jejím autorem je cestovatel a spisovatel Jiří Hanzelka. Na konci 20. století se Jiří Hanzelka uchyluje do ústraní a s veřejností komunikuje už jen výjimečně. Společně s Miroslavem Zikmundem napsali 19 cestopisů, které byly vydány v 11 jazycích. Dohromady je to 6,5 milionu svazků. Jiří Hanzelka, který posledních 10 let prožil s vizážistkou Olgou Knoblochovou, umírá 15. února roku 2003. Jestli bych se velice snažil říct něco obecně platného o tom, co mi cestování dalo, tak je to snad schopnost vycházet s lidma. Míra tolerance. Snaha a nakonec schopnost pochopit toho druhého, pochopit jeho odlišnost a její příčiny. Druhá věc, kterou se člověk naučí, když hodně cestuje a hodně se dívá kolem sebe, že nikdo z nás není pupek světa. Nikdo a nic není tak mimořádně důležitý, mimořádně nezbytný pro ten svět.